Čau lidi, já jsem Fanny Boycraft a vítejte u Zoru z Drchme 97. Čau lidi. Tak, co tě vedlo k natáčení videí? Tak samozřejmě mě k tomu vedlo to získávat ty odběratele, že jo, ty shlédnutí videí, prostě mít z toho zábavu, taky se na to těšit, ale hlavně natáčet ty videa s tím, že vlastně tím pocitem, že za zády mám vlastně spousta lidí, kteří mě podporují, kteří se na to koukají, občas se u toho zasměv, že víte co, jsem začátečník, jsem takový, jak se říká, lamáček v dnešní době. A ještě v tom jak tak šplavu, ale myslím si, že jsem jak tak uspěl, když jsem ani ne za necelé 2 týdny získal, teďka to bude už asi 11 odběratelů a 600 zhlédnutých videí. Takže za to všechno moc děkuji. Jo, dobře. Jaký máš pocit po získání 10 odběratelů? Tak je to úžasný pocit, protože jsem z toho strašně šťastný, ale zase nemůžu si tolik věřit, když tam na vrcholu jsou, že jo, Minecraft a pomalu 70 000 odběratelů, ale o něm se bavit nebudeme, samozřejmě, takže je to super pocit. Jo. Jaké hodláš natáčet videa na novém počítači? Tak samozřejmě natáčet videa, tak budu natáčet samozřejmě tutoriálu, návody, ale i hry. A jelikož to bude lepší počítač samozřejmě o hodně, takže by tam mohlo se natáčet takový ty novější hry. Uděláš nějaký vlog nebo video s tebou? Tak přemýšlel jsem o tom hodně a možná bude vlog na konci těchto prázdnin nějak tak, protože nemám čas, teďka nebude čas, možná nebude vycházet už tolik videí, protože jedu na prázdniny do Anglie. Ale uvažoval se o tom, že by jsem udělal teda ten vlog, ale i třeba multivlog, třeba s Funnyboyem. Jaké hry budeš natáčet nejvíce? Tak nejvíce samozřejmě budu natáčet Minecraft, ale budu natáčet i klasické FPS, to jsou first person shootery, jako třeba Call of Duty, že 8, no tak, ale spíš Battlefield 3 třeba natočit, nebo nějaký takový novější hry, třeba Metro 2033 a takhle podobně. Ale hlavně ten Minecraft teda. Budou pořád vycházet tutoriály a návody? No tak už jsem se o tom zmínil u jiné otázky, ale samozřejmě budou vycházet tutoriály návody, ale teďka už to budu vycházet s tím novým počítačem na lepší, bude vycházet After Effects, Cinema 4D, Photoshop návody různý, efekty, jak si udělat, intra, všechno možný, takový návody na těžší servery a různý takový věci, náročnější. Jak často budou vycházet videa? No tak já nějaký rozvrh na videa nemám, protože nemám čas vždycky, ale určitě do toho týdne se dočkáte mezi rozmezím 1 až, nevím, 5 videí. No. Tak to je asi všechno, děkuji Drchovi za poskytnutí rozhovoru, koukněte se taky na jeho kanál www.youtube.com/user/drch97. Dole v popisku videa máte, dejte like nebo po případě odběr. Tak já nemám co dodat už. Tak já, jestli nemáš už žádné otázky, tak já taky ne. Tak to asi ukončíme, vidíte, Drfe. Tak se mějte a čau. A ještě jednou díky, ahoj.